jeden cigán v Ústí, jsem jel za babičkou na návštěvu a na nádraží jsem hrál automaty a hned na férovku za mnou přišel, 14 dní mě přemlouval, tak že jo, už jsem si doma zvyk tak trošku na peníze a on mi sliboval daleko víc, tak mě tak napadlo, proč ne, že jo. No, že v Praze se dají vydělat peníze, že jo, za šlapání normálně. Hned mi to vysvětlil, co a jak, řekl mi, že se musí šlapat s frajerama, ne, ale řekl mi daleko víc peněz, než ve skutečnosti jako je reálný dostat, jo. No, řekl mi, že můžu dostat za noc, že můžu udělat 5-6 tisíc. Jako není to problém udělat 5-6 tisíc, ale ne z jednoho kšeftu. Tak ze 2, ze 3. Teď už to vím, po roku a půl. Jednou ke mně přišel dospělý pán a požádal mě, jestli bych za 1000 korun s ním nešel do postele, no a já jsem nevěděl prostě, jak to jako myslí, no tak jsem s tím šel, no a pak mě tak nějak ovlád, jako vůbec o ničem, a vlastně se netušil ovlád mě a no a vlastně jako požadoval sex, no, za těch 1000 korun. No, jsem ho pokouřil, no, aby se udělal a no, to bylo tak nějak vlastně všechno za těch 1000 korun. No, že jako tak za těch 1000 korun, za tu kurbu, jako se mi zdála dost. Já jsem se přes kamaráda, já jsem sem přijel a prostě mi říkal, jestli si nechci dobře vydělat. Jsem říkal, že by to šlo, tak mi říkal, že bych mohl provozovat jako sex s mužem. Jo, a já už jsem měl na internátě sex jako s klukem tam, takže jsem se vlastně k tomu dostal. Dostal jsem se do těch podniků všech tady, no a začínal jsem na hlavním nádraží. Přesně na první kšeftu už si nepamatuju, protože rok a půl zpátky, že jo. Ale na jeden z prvních kšeftů, to si pamatuju, to bylo, přesně si pamatuju na jeho jméno, to byl Němec, Teo. Tak přijel do Prahy, to ještě dřív se dělali peníze na nádraží tam, v sex shopu, na hlavním nádraží. Teď už to tam upadlo, teď už to tam nejde. Teď už hlavně do té Riviery se to všechno tak stahuje, nebo do Elka, nebo tak, ale dřív to bylo hlavně to hlavní nádraží. Jsem tam seděl u automatu, hrál jsem, Rome přišel a tak začal německy mluvit na mě, tak já už ze školy, protože jsem dělal hotelovku, už jsem německy uměl, ne tak dobře jak teď, ale rozuměl jsem, co chce. Tak věděl jsem, o co jde, takže jo, hned asi za 10 minut jsem s ním odešel. Tady v Holešovicích měl apartment, tam jsem byl asi tak půl hodiny. Jo, tak ze začátku se mi to nelíbilo, no ale dostal jsem od něj 3,5 tisíce, takže za ty peníze to tak špatný nebylo. Ty půl hodiny, nechal jsem se od něj vykouřit a jemu jsem akorát vyhonil a šel jsem pryč. To bylo celý. Zase jsem přišel na nádraží, zase do kolečka to tak chodí furt. Zase přišel další. S tím, jak přišel další, přišly další peníze. Třeba, já nevím, když ho bude chtít jako do prdele oprcat, tak já nevím, kolik může. Kluk si řekne třeba 300 za to, druhou ti 300 dál. Když ne, tak nechce prostě. Většinou ty kluci jsou, nevím, jak to říct, jako, že prostě oni jako to dělají třeba ten anální sex, jo, ale řeknou, jako já to nedělám tohleto, věď, já se to bojím třeba ajcu nebo takhle, věď, no ale tak se třeba domluví na větší ceně, věď. Tak dneska už vlastně na ten ceník pomalu už neexistuje. V těch klubech už jsou ceny takový, že když tam přijde s prominutím šlapka z hlavního nádraží, která o tom nemá páru a někdo mu tam, zeptají se, za kolik jdou a oni jsou zvyklí ty ceny z hlavního nádraží, tak tam řeknou, tak jdou třeba s náhodinu za 500 a tím nám větším, jako nám těm, dá se říct, místním šlapkám už kazejí ceny.